Takže čau, já jsem Pokáč. Vítám vás tady po dlouhé době. Vlastně jsme se neviděli celý leden. Z toho důvodu, že jsem ho trávil samozřejmě aktivním odpočinkem. No a řekl jsem si, že v tomhle videu bychom mohli probrat, jakých je mých top 5 plánů na rok 2019, což je ten rok, který teď začal. Jestli to někoho zajímá, tak tady můžete zůstat, jestli ne, tak to když tak slumte, ale nechte to běžet stejně. Jsou to plány veskrze hudební, ale i nějaký další, no uvidíte, pojďme na to. Tak, číslo 5, vidíte, že je to tady kolem mě takový oholený, protože se tady schyluje k tomu, že si to malinko předělám, aby to nebylo už tak plesnivý a nechutný, ale aby to bylo plesnivý a nechutný něco míň. Takže, jestli máte nějaký typy, kde třeba čerpáte inspiraci na to, jak má vypadat třeba váš pokoj, no, vaše ložnice, no, váš byt, nebo váš sklep, nebo něco, tak dejte vidět do komentářů, zajímá mě to. A jestli že stránky IKEA.cz znám. Tak, plán číslo 4, určitě během tohle roku mám v plánu dělat hodně kolaborací, ať už s muzikantama nebo s váma, protože možná víte o projektu Feed Fanouškem, kde vy mi posíláte svoji tvorbu a já si na základě toho vyberu vždycky jednoho z vás za nějakou dobu. A uděláme spolu song, vznikly z toho už písničky Fopa a Vodě vzdorný šibenice, myslím, že se povedly obě, si troufnu neskromně říci. A ať už to bude třeba spolupráce s váma, nebo třeba spolupráce s dalšíma muzikantama nebo youtuberama, napište mi, třeba s kým byste rádi, abych udělal song. Nebo s kým byste rádi, abych neudělal song. Nebo s kým byste rádi, abych udělal třeba nevím, nějaký video, kolab. Protože jsem zjistil, že tyhle věci mě hodně bá, protože smolit si to všechno sám pro sebe je takový trošku nudil. No, tak dejte video do komentářů. Za třetí, prosím vás, v tuhle dobu, kdy vychází tohle video, tady máme nějakých 76 000 subs, neboli zapsaných lidí, kteří sledují tento kanál, což je super, je to obří číslo a všem vám za to moc děkuju. Ale zároveň to znamená, že stovka není až tak daleko. Takže to zkusím letos trošku hypnout, dělat nějaký zajímavý věci, aby třeba se nás tady sešla ta hezká stovečka, protože potom dostaneme takový ten obrázek od YouTube, že máme 100 000 subs a můžeme se hrát na tu zeď, která je tady taková prázdná. Už tam není ani ta plíseň, což je smutné. Tak, číslo 2 a 1 jsou takový asi nejvýznamnější věci, co se týče mojí muziky, který proběhnou tenhle rok. A seradil jsem to následovně. Číslo 2, v květnu, když to všechno dobře bude, vyjde druhý album. Což bude velká věc, budou tam zase nový songy, nějaký z těch, co už znáte, nějaký z těch, co ještě neznáte, co ještě svět neslyšel. A těším se na to a zároveň jsem trošku nervózní, protože první se dá říct, že se asi tak nějak třeba někomu líbilo. Tak bych rád, aby se to druhý třeba taky někomu líbilo, jestli se to povede, spíš bych řekl, že ne. Ale můžete držet palce. A zároveň mi dejte vědět opět do komentářů, kde je spoustu místa. Dejte vědět, jaký z těch songů, který nejsou na prvním albu. Ať už je to nevím, hrdinský čin, nebo právě jsem nevyhrál Slavíka. Nebo takový absurdity jako můžete i nějaký z těch starších třeba. Nejde, ne. Nestíhám žít. Nebo z těch novějších. Nebo od města, nebo prostě, co byste rádi z těch songů, co ode mě znáte, ale nejsou na prvním albu, vlasy. Co byste chtěli, aby se na tom novém albu objevilo? Protože to mě zajímá a byl bych rád, aby se vám to líbilo. No. Tak uvidíme. Tak a asi největší věc, co se stane letos. Je říjnovej křest druhého alba ve Fóru Karlín, což bude největší koncert, co jsem kdy vůbec nějak. A musím teda říct a hrozně vám poděkovat, přes velký většinu už je vyprodáno, za což vám hrozně děkuju. A jestli náhodou ještě nemáte lístky, tak honem pro ně, ať jste toho svědky, protože to bude, myslím, poměrně unikátní věc, protože na to, že se strapňuju před pár, nevím, desítkama, stovkama lidí, už jsem se docela zvyk, ale před takovým randálem to bude něco novýho pro nás, pro všechny. No, tak když tak honem na forum.pokaž.cz, jestli ještě nemáte lístky, tak to můžete někomu buď koupit jako dárek, nebo sobě jako dárek, anebo... Tak, no, a to je asi tak nějak všechno. Napište, jestli máte nějaký další tipy, co třeba vy máte v plánu letos, co byste rádi viděli ode mě letos, případně slyšeli. Jestli byste chtěli, aby tady bylo víc songů, víc vlogů, víc nevím, streamů nebo čeho. A no prostě něco mi tam napište, já si to přečtu a bude to hezký. Tak, jestli se vám tohle video po dlouhý době z nějakého
absurdního renesančního důvodu líbilo. Budu moc rád, když mi tady necháte palec, sub, koment a zvoneček. Jenom vás ta svatá čtyřice. Zachráníte tím dneska mládě, pojďme, mládě leguána. Takzvané malé leguáně. No, takže to bylo pro dnešek všechno a mějte dobrý rok a mějte se rádi a zároveň vy můžete dát follow na Instagramu a na Facebooku, kde taky dělám nějaký streamy. Hrajeme se tam občas třeba úplně nový songy, který pak lidi znají z těch streamů a vy si říkáte, cože, jak to, že on to zná, a je to proto, že on to zná z těch streamů. Nebo ona. No, tak jo. Tak se mějte a zase někdy. Čau.